Lada Vondrová vyhlíží svůj první start na velké akci mezi dospělými, tak jak se těšíte? Těším se moc, bude to velká zkušenost a je to tady úplně jiný svět pro mě a fakt se na to moc těším. Vy jste byla zraněná, vynechala jste gigant, tak jak jste na tom teď? Už se to dohojilo a myslím si, že je to v pořádku. Jste nováčkem v týmu na takovéto akci, tak jak vnímáte tu roli a jaké to pro vás je? No, tak snažím se tím nějak nezatěžovat a je to jako, nevím, prostě se tím nějak nezatěžovat a brát to úplně normálně. Je to tu třeba něčím zatím jiné, než ty akce mezi juniorkami nebo dorostenkami? Tak pro mě je to jiné tím, že jsem na tyhle atlety koukala v televizi a teď tady s nima běhám, ale jinak je to asi úplně stejný. Máte nějaké cíle, které byste si tady chtěla splnit nebo především si ten závod užít? Určitě si to užít, ale chtěla bych si udělat osobní rekord a kdybych postoupila do semifinále, tak by to bylo skvělý. Co vás ještě čeká, než se postavíte na start? Teď se budu rozcvičit a budu se koncentrovat se nejvíc na ten závod. Děkuju moc a hodně štěstí. Děkuju.